Teraz sa nachádzam stále v Kalifornii, na severe v meste Sacramento, kde sa nachádza ďalší veľmi známy gym, a to Team Alpha Male, ktorý založil v roku 2004 Uriah Faber a ktorý patrí medzi liaheň mladých talentov, ktoré po celom svete bojujú, ale najmä v UFC. Také veľké mená ako samozrejme Uriah Faber, Chad Mendes, TJ Dillashaw, Paige VanZant a ďalšie veľké mená, Cody Garbrandt, v súčasnosti šampión UFC. Tieto veľké mená všetky pochádzajú z tohto gymu, týmito dverami vošli a vyšli ako šampióni. Takže teraz sa poďme pozrieť dovnútra, ako to tam vyzerá. Sám som zvedavý, kto tu bude, koho dneska uvidíme. Tak sa to trochu môžeme ukázať, celý gym je v podstate jedna veľká hala, ktorú môžete za mnou vidieť. Tu sa nachádza taká tá klasická zóna, kde sú pytle, akože na stand-up trénovanie, viem, že tu trénujú box aj kickboxing. A vzadu vidíte takú kardiozónu, tu je vstup, bar, recepcia, všade obrázky. No, to asi nevidíte, ale tu Paige VanZant, známaš, dneska tu nie, bohužiaľ. Obrazy Uriaha Fabera všade, keďže je tu šéf a dneska je tréning v plnom brúde. Je MMA session dneska a je tu strašne veľa ľudí. Neviem, či som v nejakom gyme videl tak veľa ľudí trénovať na jednej hodine. A tu sa nachádza samotná teda zóna, kde trénujú zem, jiu-jitsu, wrestling alebo sparingy. Momentálne vidíte, vlastne prebiehajú sparingy MMA. Som si všimol v tomto gyme, je, že napríklad majú tu dosť primitívne podmienky, nemajú tu ani klietku, nemajú tu ani expandéry, úplne tu improvizujú so všelijakým náradím, ktoré sa bežne na toto nepoužíva, namiesto expandérov napríklad používajú bandáže na ruky. Takže fakt zaujímavé, že ten gym nie je až tak extra vybavený, majú tu teda ring uprostred, ale to je všetko. Takže vidíte, že dá sa aj v normálnych podmienkach, takých tých skromnejších, stať sa šampiónom. Ale ja osobne som čakal, že tento gym bude tip-top vybavený, že sa tu budú točiť veľké peniaze, ale je to taký typický gym, akých je na Slovensku napríklad, alebo v Čechách viacero. Dneska aktuálne dáva training session Justin Buchholz, ktorý je známy zápasník z UFC. Ako som sa dozvedel, tak bežne oni sem púšťajú točiť len UFC štáby. Takže mali sme docela šťastie. Jesus! What point? Work hard. Be explosive. Up. 20 push-ups. No wrestling stance. What the fuck is that? Ahoj, já jsem Chris Holsworth a jsem tady hlavní trenér jiu-jitsu. To je moje role v týmu. Jsem tady v Alpha Male asi tak 5 let. Měl jsem 3 profesionální zápasy a hledal jsem si tým, který by mi seděl. Aby v něm byli lidi stejně velcí, aby měli stejné cíle a abych si s nima sedl. Alpha Male byl tým, o kterém jsem vždy tak trochu přemýšlel a taky už jsem tu těch posledních 5 let zůstal. Je tady hodně kluků z těch nižších kategorií. Uriah Faber se stal ikonou a z těchto nižších váhovek udělal mainstream. Nezápasil jsem už 2 roky, měl jsem nějaké zranění a musel jsem si dát pauzu. Ale rozhodně jsem ještě neskončil, jen si dávám dost času na to, abych se správně vyléčil. Snažím se být dost chytrý na to, abych to neuspěchal, ale dělám jiné věci, co mě naplňují, jako je trénování a učení druhých. Chodím jim do rohu a pořád jsem tady a rozvíjím se.
lot more watching. Doesn't matter where you're at in the world. Je úplně jedno, odkud si, klidně můžeš přijet a trénovat tady s námi. Je jedno, jestli jsi z Austrálie, Ruska nebo od vás Československa. Pokud jsi v pohodě a zapadneš, tak tady můžeš zůstat. So guys are coming in and as long as they're cool, and they fit in and it's all good. People can come down. Hey everyone, I'm Clay the Carpenter Guida. I'm out here training at Team Alpha Male Ultimate. Ahoj, mé jméno je Clay Guida. Zápasím v UFC, dříve jsem zápasil lehké váze, ale poslední dobou jsem něco málo zhodil a zápasím v pérové do 65 kg. Dneska jsme měli trénink MMA, dali jsme si trochu sparingu a myslím, že to bylo skvělé. To, co mě sem zaválo do Sacramento, jsou především dobří zápasníci, kteří tady jsou. Já sám mám wrestlerský základ a tady je spousta kluků, se kterými se můžu ještě zlepšovat. Je tady spousta kluků z první divize, NCAA nebo i dalších divizí, All American Wrestler a tak dále. Takže jakmile vidíš ten počet šampionů, tak se toho chceš stát součástí. To, co se mi tady líbí, je ta atmosféra vrcholového zápasení. Má to příchuť té vysoké školy, na jakou jsme zvyklí. Mají tvrdou pracovní morálku a skvělé základy, ze kterých všechno vyplývá. Navíc se sem stahují lidé nejen z Kalifornie, ale doslova z celého světa a to tě posouvá dál. Dneska jsou sparingy a to přijdou opravdu všichni, protože si chtějí nadat rukavice a poprat se. Ale plno je doslova každý den. Ovšem je fakt, že když jsou sparingy, tak je absolutně narváno. Mé jméno je André Fili, zápasím v UFC v pérové váze za tým Alpha Male. To, co nás dělá světovými, je to, jak se tady k sobě chováme jako rodina. Všichni podporují toho druhého v jeho cestě nahoru a snažíme se jeden pro druhého být nejlepší, jak jen to jde. To, co tě tady udělá šampionem, je, že si to pořád užíváme a zažíváme přitom velkou legraci. Samozřejmě je to naše práce a bereme to všechno vážně a tvrdě se připravujeme, ale musí tě to bavit a to tady rozhodně platí. A díky tomu se také neustále posouváme. Myslím, že to je věc, která mnohdy lidem v různých gymech chybí. Nám ne. Je tady vášeň a zapálení. Máme také skvělé trenéry, jako je Justin Buchholz, Danny Castillo, Chris Holzworth, Fabio a další. Zkrátka, cokoliv se chceš naučit, tak tady můžeš. A jakmile máš tu nejlepší techniku, tak budeš také vyhrávat. Chtěl bych zápasit zase někdy v březnu. Myslím, že jsem připravený, mám natrénováno, takže se těším, že se to zase blíží. A opravdu si tu přípravu užívám. Do Alpha Male jsem přišel asi před 10 lety. Podepsal jsem kontrakt z UFC a tehdy jsem byl zápasník. To, co nás dělá opravdu speciálním oproti jiným týmům, je, že máme vážně ten rodinný vztah k sobě. Známe se roky a potkáváme se jako rodiny a všechen ten talent je tady vlastně z okolí. Nemáme moc lidí, kteří by přišli zvenku. Máme mezi sebou opravdu silné pouto a to je taky součást toho, že jsme teď asi nejlepší tým na světě. Samozřejmě jsme občas rozlítaní. Cody teď třeba natáčí Ultimate Fighter ve Vegas, jiní zase někde lítají, ale to je dobrý problém, který musíte řešit. Protože když jste nejlepší na světě, tak si vás se každý alespoň na chvíli ukradnou pro sebe. Dneska bylo hodně narváno, ale je začátek roku. Vyhráli jsme titul nedávno, takže lidi to tu vzali útokem. I normálně je tady plno, ale teď je to doslova extrémní a bude ještě hůř. A to je také důvod, proč se stěhujeme do nového gymu, protože potřebujeme tak dvakrát větší prostory, než máme teď. Bude to super gym a zmizí všechny problémy, co máme. Get the fuck off the mat.
So an interesting thing about Team Alpha Male is we've been on top for 10 years and we don't have a cage. So. Zajímavé je, že celou tu dobu tady nemáme klec a nic podobného. Zrovna jsme nedávno ztratnili Dominika Cruze a vychovali jsme různé šampiony různých organizací a to všechno bez klece. Takže dokázali jsme spoustu věcí bez toho, aby šlo třeba větrání, nemáme klec a spoustu dalších věcí, ale teď s novým gymem už budeme zase jenom o kousek lepší. Hey, real quick, let's stand up and say your name and how long you've been here, or you're gonna be here. Hey, my name's Ash. I'm from Australia. How long? How long you stay? 2 to 3 weeks. You're professional? Yeah, professional. Yeah. What's your record? 12-1. Oh, nice. Good record. What's up? Run up. Hey, wait, dog. You know Jules, the gentleman? Flyweight, what's that? 25. You? 25? 5 feet. Oh, my God. Yeah, sorry. No. Hey, you were asking? Wait, what the fuck? Oh, my God. Quick time says that because he's last on the list. Let's go, champs on three. 1, 2, 3. Champs! OK, takže to byl Team Alpha Male, Jim, neuvěřitelná zkušenost, zase fakt pekno to tu mají, je to ten týmový duch hodně cítit, že si na tom zakladají strašně, aby boli jako jeden tým, aby si navzájem pomáhali, podporovali se. Je to vidět, že aj v skromnějších podmínkách, na Ameriku jsou to skromné podmínky zkrátka, že aj v skromnějších podmínkách se dá vybudovat úspěšný tým, úspěšný gym a dají se vychovat šampioni. Tento gym je toho asi nejlepším příkladem. A je to velká inspirace podle mě pro každého, kdo rád robí MMA, že ty limity jsou vlastně iba v jeho hlavě a je to len na vás. Takže super zkušenost, Team Alpha Male Gym. Vidíme se na budoucí v nějakom jiném gymu. Sebavedomá útočí. Pero sa vracia. Wow! Toto je to práve MMA. Ale aj sa cíti krv.